Krásný den, milí diváci. Přinášíme informace o tom, co zajímavého se událo ve Zlínském kraji. Ve Zlínské Baťově vile převzali ocenění žáci a studenti z celého kraje. Byli mezi nimi vědci, řemeslníci i umělci. Vybrat 16 nejúspěšnějších žáků a studentů ze Zlínského kraje je skutečně úctyhodný výkon. Odborné porotě se to ale povedlo, a tak se vybraní mladí lidé s rodiči a zástupce školy sjeli 10. června do Baťovy vily ve Zlíně, kde jim nejvyšší představitelé krajského úřadu předali ocenění. Dobré příklady táhnou a jsou hodné následování. Já si myslím, že to je filozofie, takže je to už tradiční oceňování, kdy oslovujeme ředitele všech škol, všech zřizovatelů, aby nám podávali návrhy. Principem toho oceňování je, aby tam byla i určitá navíc přidaná hodnota, anebo ten úspěch měl parametry celostátní nebo mezinárodní. Takže se celkem sešlo 22 návrhů a bude 12 oceněných žáků. A k ním přibyla ještě čtveřice ze střední průmyslové školy polytechnické ze Zlína za úspěchy v soutěži programu Euroskola. Žáci základních škol, učni i středoškoláci si převzali tablety, pamětní medaile a kytice. Z ocenění se radoval i Dominik Stříteský ze základní školy Kelč, který jezdí na motokárách. Mě k tomu vlastně přivedl táta, protože sám závodil. A jaké jsou teda ty tvoje úspěchy? No, byl jsem druhý na mistrovství České republiky a 20. na mistrovství světa. Výjimečnými úspěchy se můžou pyšnit i další ocenění teenageři. Bude zde třeba oceněn žák, který nás bude reprezentovat, a teď myslím nejenom Zlínský kraj, ale Českou republiku na chemické olympiádě ve Vietnamu. Ale bude tady taky děvče, které se intenzivně věnuje dobrovolnické činnosti. To znamená aktivně, navštěvuje, vyhledává seniory a pomáhá, což si myslím, že je opravdu příklad hodný následování. V rámci obnovy areálu baziliky svatého Cyrila a Metoděje na Velehradě prošlo obměnou i okolí Vincentína, domova pro osoby se zdravotním postižením. Zařízení se například díky nové komunikaci a výstavnímu prostoru mnohem více otevřelo veřejnosti. Sociální služby se stále více otevírají veřejnosti. Zlínský kraj například v současné době pracuje na takzvané transformaci, tedy zbližování lidí žijících v ústavech sociální péče s běžným každodenním životem. Jedním z takových krůčků na dlouhé cestě je například i nová komunikace, která otevřela areál Vincentina, velehradského domova pro osoby se zdravotním postižením. Je to přístupová komunikace a most k turistickým cílům Velehradu. Stavba probíhala, myslím si, že celkem bez problémů. Každopádně ten záměr byl směřován k tomu, abychom otevřeli pro turisty, kteří do Velehradu proudí, abychom otevřeli vlastně i prostory domova pro osoby zdravotně postižené. Dnes tak může veřejnost areálem kdysi neprodyšně uzavřeného domova volně procházet a cestou se může zastavit i v nově zrekonstruované budově takzvaného seníku, kde jsou vystaveny výrobky zdejších šikovných obyvatel. Půjde tedy o prostor, kde se mohou návštěvníci a obyvatelé domova volně setkávat. Uživatelé, kteří mají proto předpoklady a mohou, tak se postupně zapojí do určitých činností s ohledem na to, že by jednou mohli odejít do chráněného bydlení a mohli žít, řekněme, relativně jiným způsobem života než v domově, že by mohli žít v chráněném bydlení a případně navštěvovat sociálně terapeutickou dílnu anebo být i zaměstnání na chráněném pracovním místě. Takže to není v podstatě tady toto taková ojedinělá akce, ale dlouhodobě na tom pracujeme. Ke slavnostnímu otevření si klienti domova přichystali i krátké kulturní vystoupení, ve kterém předvedli Smetanovu Vltavu. Do nové komunikace a mostu investovaly sociální služby 11 milionů korun, přičemž část financí se podařilo získat prostřednictvím dotace z regionálního operačního programu. V těchto dnech vrcholí v jazykové škole na integrované střední škole ve Valašském Meziříčí přípravy na otevření nové učebny určené pro nejmodernější způsob výuky cizích jazyků. Jedná se o projekt Angličtina s online lektory. Jehož pilotní ověřování již bylo zahájeno.
Těchto dnech vrcholí v jazykové škole na integrované střední škole ve Valašském Meziříčí přípravy na otevření nové učebny určené pro nejmodernější způsob výuky cizích jazyků. Jedná se o projekt angličtina s online lektory, jehož pilotní ověřování již bylo zahájeno. Lidé nemají čas, potřebují teď hned být účastníci toho kurzu, nemohou moc dojíždět nikam. Prostě je to náročná doba, ta vyžaduje využívat jiné přístupy, nové technologie. A jde o projekt, který je financovaný z prostředků Evropské unie. Realizátorem meziříčské části projektu je obecně prospěšná společnost LinguaLife. Jedním z poslání LinguaLife je umožnit kontakt s rodilými mluvčími, takže jeden z těch výstupů projektu je potom umožnit vlastně tu výuku online přímo s cizinci, z native speaker ze zahraničí. Nová učebna musí být vybavena technikou umožňující online propojení účastníků kurzu. Každé pracoviště potřebuje sadu bezdrátových mikrofonů, server, kterým se budou připojovat k videokonferenčnímu takovému centrálnímu serveru, pak nějaké příslušenství k tomu, jako webovou kameru, odpovídajících parametrů, nějaké nabíječky a další věci. Ověřování projektu poběží do konce března příštího roku. Kurzy, které vznikají v rámci projektu, jsou pro účastníky zdarma, protože jde o pilotáž, takže se stále ještě ověřuje, jaké detaily té formy a i obsahové stránky těch kurzů budou ideální. Tak je to taková jako i výjimečná příležitost, která se zřejmě nebude opakovat. Meziříčská jazykovka při integrované střední škole nabízí zájemcům i jiné formy studia jazyků. Nabízíme odpolední kurzy a nabízíme především pomaturitní studium, které je atraktivní pro studenty, kteří se nedostali na vysokou školu. Je to vlastně další možnost zdokonalit se v jazyce a uplatnit se na trhu práce. Pod jednou střechou tedy vzniká moderní výukové centrum jako účinná pomoc pro překonávání jazykové bariéry. Gastronomie a folklor budou vévodit novému projektu Zlínského kraje. Spolupracovat na něm bude s dalšími moravskými regiony. Gastronomie a folklor Moravy a Slezska. Takový název dostal projekt, který se chystá realizovat Zlínský kraj spolu s kraji Jihomoravským, Moravskoslezským a Olomouckým. Uzavření smlouvy o spolupráci a spolufinancování projednali radní ve Zlíně. V rámci každoroční spolupráce v oblasti cestovního ruchu se čtyři moravské regiony tentokrát rozhodly zaměřit na zmapování místních pochutin a folklorních tradic. Vloni bylo ústředním tématem duchovní dědictví Moravy a Slezska. V předešlých letech to bylo například lázeňství, průvodce pěšího turisty, cykloturisty nebo výlety na běžkách. Jednotlivé projekty přitom odborníci v cestovním ruchu i laická veřejnost přijala velmi příznivě. Nositelem a organizátorem toho letošního je Zlínský kraj, který se postará o tisk propagačního materiálu, distribuci i prezentaci na gastronomickém festivalu v Turíně v říjnu 2014 a na veletrhu cestovního ruchu Region Tour 2015. Předpokládané náklady na realizaci projektu jsou 1 000 000 korun. Všechny 4 kraje se budou podílet rovným dílem. Děkuji vám za pozornost a u dalšího magazínu Zlínského kraje se těším na viděnou.